Ahoj, já vás opět zdravím a vítám vás u dalšího dílu ze hry Ano 1777 z online hry, kterou jsem vám představil zhruba před nějakým rokem. Chci vám ukázat svůj postup a chci ukázat vlastně těm lidem, kteří to nevydrželi, kteří to vzdali i po 2-3 dnech, vlastně o co mohli být dál. Tak, vy v tuhletu chvíli vidíte, že pracuju v SM Glouc. To je nějaké ošacení, tuším. A chci vám ukázat teda, jak se mi podařilo získat vlastně, třeba tady mám 4 centy goldu, teda goldu eura. Není to moc, ale to není všechno, co jsem tady měl, ty eura. Tak, na úvod řeknu, že jsem se přestěhoval z Ghány do San Marina, protože v Gháně, Ghána byla prodaná nějaké Italce, a ta Italka to úplně zničila, celou Ghánu, takže jsem se přestěhoval někam, kde platí docela pěkný peníze. Když se podíváte, sice recruit bonus nemáte nic, direct recruits taky nemáte nic, referálové taky nic, ale activity bonus máte 5 SMDček, nějakých dolarů San Marina, a work bonus je 85 dolarů, jo. Já jsem dneska samozřejmě bral nějaký work bonus, ale k tomu se dostanu později. Chci vám tedy vysvětlit tady tu kolonku. Tady tu, tak. Vidíte, že wellness mám 62, protože jsem si koupil baráček. Mám tady 4 centy eura, protože jsem směnil nějaké peníze. Tady mám 6 goldů, protože jsem dneska před chviličkou měnil peníze. A mám tady 300 dolarů San Marina. A já vám ukážu tedy ty příjmy. Tady, když si kliknu na income, tady vidíte tedy, že jsem měnil jsem nějakých 330 gáckého dolaru, co jsem ještě měl na účtě. Dostal jsem za to 5 goldů a tady to je poplatek, ty 4 goldy. Když se podíváme na euro, tak tady vidíte, že jsem dostal za herní akcie, dividendy, 1 cent. Tadyhle jsem prodal goldy a koupil jsem si za to euro naspět, 1 euro. Tadyhle jsem si koupil 7 herních akcí zase od nějakého doktoru za 98 centů a tak dále, furt to jelo do kolečka. Teďka vám můžu ukázat, tady jsou ty dolary, tadyhle před dvěma hodinama jsem dostal Super Worker 58 dolarů ze San Marina, což je krásný. A co se týká toho baráčku, vám taky ukážu, když klikne na Real Estate, tadyhle na Home, tak tadyhle vidíte, že 25 wellnessu dostávám za to, že mám baráček. Vy ho teda v tuhletu chvíli ten baráček nevidíte, ale když si kliknu tady profil a inventář, pak si kliknu na transport, tuším, nebo je to tady na té stránce, transport asi. Takže transport je tady. A tady vidíte, že mám domeček v Akře, tedy v Gháně. A tady ho můžu i pronajímat, anebo prodat. Jo. Musel jsem tady dát move in, jakoby vstoupit, abych dostával z něj wellness. Takže dostávám z něj wellness, protože jsem do něj vstoupil. A já vám tady v tu chvíli chci právě ukázat to, jak tady kupuju nějaké ty eura. Tady je euro za goldy. Tak. A já potřebuji 1 euro. Takže sem len zadám jedničku a dám koupit. Za to dostanu 1 euro. Vidíte, že akce byla provedena, tady ještě není. Takže si kliknu třeba na home, jenom abych aktualizoval stránku. A vidíte, tady mám už 1 euro 4 centy. Když si kliknu na 3 nové příjmy. A tady máte, že jsem vlastně prodal goldy a dostal jsem euro nazpět. Jo, 1 euro. Poplatek je 1 gold cent, to je minimální vlastně poplatek, pak se vám to navyšuje právě podle toho, kolik toho kupujete. Tak, a teďka to nejdůležitější jsem nechal na závěr. Chci vám právě ukázat, jak tady můžete kupovat ty herní akcie. Mě trošku zlobí myš, takže si dám středovým tlačítkem tady to, sjedu dolů na stránku a kliknu tady na Partners, Ano 1777 akcie. Kliknu na to, otevře se mi nové okno, kde vidíte, možná tady budu taky někde, San Marino,
zaplatil do herních akcí. Samozřejmě vám to vysvětlím trošku víc za chviličku. Já se chci jenom podívat. No, to bych musel jít až Bůh ví kam. To nebudu hledat. Chtěl jsem se podívat, protože bych tady měl být také napsaný. Jo? Tadyhle ten balance vám vysvětlím. Goldy, tedy goldy eura. V případě, že tady to dosáhne, teď si nejsem jistý, jestli tisícovky nebo 10 000 euro, tak každý, kdo vlastní herní akcie, dostává za to vlastně nějaké ty eura. Jo? Takže za každých 10 akcí, které vlastníte, dostanete 1 eurocent. Není to špatný, že jo? Než aby vám leželi na účtě, tak prostě si takhle můžete vydělávat vlastně automaticky. Jo, vy se o to vůbec nemusíte starat. Vy jenom zakoupíte akcie a sami vám připisujou peníze. Zhruba je to jednou za měsíc. A tady gold balance. Abych řekl pravdu, ten gold balance se snižuje. Jo, ten neleze nahoru většinou, ale spíše se snižuje. Jo, když tadyhle to dosáhne nuly, tak za tady ty eura ta hra nakoupí zase goldy. Jo, takže tady se to sníží taky. A pak ty goldy vyplácí různým lidem, když nevím, nějaký příklad. Teď si nevzpomenu, když něco třeba prodávají a koupí to právě tady ta firma, ta ANO 1777, tak to koupí tady za ty goldy. Ale občas se stane, že ty goldy vystoupí právě taky nahoru, jo? Že tam je tuším taky 10 000 goldů a v tom případě dostanete i goldy na váš účet, jo? Takže to je docela výhoda. A teďka vám ukážu my shares, tedy moje akcie. Když na to kliknu, tak tady vidíte, že jich mám 29. Já jsem je dal takhle do prodeje, kdyby si je někdo chtěl koupit, tak jednu za 1 euro. Mám jich teda 29. Ale já si kliknu na market, protože chci nějaké akcie koupit a to je výhoda, teďka jsou tady levnější, jsou tu za 12 centů, jinak bývají za 14 až za 16 centů jedna akcie. A můžu si jich koupit 8 těch akcí, takže tadyhle zvolíte 8, dáte koupit, jo, vaše akce byla provedena, takže já si kliknu tady na partners. Aktualizuje se mi stránka, tady vidíte jeden nový příjem, ale je to výdaj. A když si sjedu takhle níž, tak. Tady to nepíše nic teďka. Ale docela přispěly eura. 1, 2, 3, 4. Jenom bych mohl ještě dodat, že samles do toho balancu se píše, když třeba si někdo zablokuje otroka, tak za to zaplatí, nebo si koupí 25 wellnessu balíček, kupuje se to za eura, tak vlastně ty peníze, které do toho investuje, se dají právě tady do toho balancu. A když kliknu na My Shares, tak vidíte, že už jich mám 37. Takže v tuhle tu chvíli dostanu 3 až 4 centy v případě prodeje, nebo v případě, že eurobalance vlastně vystoupne na těch, tuším, 10 tisíc. Jo? Tak a můžete mě tady vidět, Livovič, 37 akcií. Jo? A v podstatě takhle můžete obchodovat i vy. Já vám ještě ukážu, že opravdu to, co říkám, je pravda. Teď kliknu na ten jeden nový příjem. Tady vidíte, že jsem koupil 8 akcí od Christy 76 za 96 centů. Jo? A když si kliknu tady na euro operace, tak si jdu takhle sníž. A tady vidíte, že herní akcie mi vyplácely před 13 dníma 2 centy. Jo? Protože jsem jich měl nějakých 29 akcií. A když si jdu semhle, před jedním měsícem vypláceli herní akcie za 28 akcií 3 centy. Jo? Tadyhle sjedu, to jsem prodával, tady jsem kupoval, you have sold, to jsem prodával, za 14 akcií mi vyplatili 1 cent. Jo, je to opravdu různý. Nemůžu vám garantovat, že když budete mít 19 akcí, tak dostanete 2 centy. Ale dostanete 1 až 2 centy. Jeden měsíc dostanete 1 cent, další měsíc 2 cent. A ještě vám ukážu, když jsem v tom San Marínu, jak dlouho tady jsem. Já si kliknu tadyhle na message, mám tady Leo Leonardo, tady citizenship. Já jsem mu psal, ať mi dá občanství. 23 dní jsem tady v tom městě, v tom San Marínu, a už mám v podstatě skoro na 5 goldů, což znamená na 1 euro. Jo? Takže ze začátku je pravda, běží to strašně pomalonku,
strašně pomalu vyděláváte, ale v budoucnu se vám to opravdu vyplatí. Jak vidíte, teďka nevidíte, já vám to tam ještě zapnu, ještě vyjedu vejš, tak akcie a my shares, mám 37 akcí, takže 3 až 4 centy mi prostě vyplácí každý měsíc, aniž bych cokoliv tady musel udělat, jo. Ještě ukážu, jak si vedou referalové. Ty najdete ve Fight Recruits, Recruitments, na, no prostě tady jsou referalové. A tadyhle jsou lidi, kteří můžete napadat, přidali trainera. A když si kliknu na Affiliates, což jsou lidi, kteří vlastně, tady permanent, kteří vlastně se zaregistrovali pod můj link, tak vidíte, že tady jsou červený prostě, jo, že nevydělávají, jo. Tadyhle Michal je v Austrálii a poslední přihlášení před 56 dníma. Já když si kliknu semhle, tak se otevře nové okno, které byste také měli vidět a vidíte, že tadyhle neviděl nic přepočtu na goldy, jo. Euro nic, aur nic, moneda nic, jo. Samozřejmě můžete si rozkliknout každého vašeho referala. A když si jedu níž, tady nevypsal ani žádné ty otázky, za které se teda v současné době už neplatí, ale transakce, nic a balance, má 3 české koruny a prostě kašle na to, jo. Opravdu, pokud se sem zaregistrujete, buďte trpěliví, vyplatí se vám to. Jak vidíte, tak mně se docela daří, je pravda, že už tady jsem rok a vydělal jsem si tady, já nevím, plácnu 10 euro, ale je to fakt na 5 minut denně, jo. Jenom tady odkliknu, že jdu pracovat a už ani nenabírám rekruty prostě, jo, nebojuju s těma lidma, protože to nestíhám s prací zkombinovat a tak. Takže to dělám všechno tady tím způsobem. Prostě chodím jenom do práce, hlídám si tohle z toho, to je důležitý. Jakmile tady máte jeden den, tak ten další den, než jdete do práce, si kliknete na goods, jako jsem to udělal já dnes, dáte si old wine a tady si vyberete 5 hvězdiček a koupíte si víno. Tady je za $2, jo, v každém městě je to jiný, třeba v té Gháně tam bylo za necelé $4, jo. Koupíte si tady jedno víno a já vám to ukážu, nebudu si ho kupovat. Tady dáte koupit a vyskočí vám pro koho? For myself, pro mě. A dáte jenom koupit, jo. A když tady to uděláte, tak dostanete mnohem větší ten bonus za těch 5 pracovních dní. No a pokud si vyděláte hodně peněz, to doporučuji dřív než ty akcie, kliknete na Real Estate, naběhne vám to a tady máte koupit baráček. A vy si dáte 5 hvězd a tady vidíte, že dva lidi prodávají domky. Jeden za 540 a druhý za $550. Jo. Má tady ten house má jeden jediný dům a tady ten má 4 domy. Pokud opravdu budete vydělávat ty peníze, tak je dobrý si kliknout taky na rent, když budete mít nějakých 100. Tady si dáte 5 hvězd a tady vidíte, že jeden pronajímá za 30 SMD na den. Jo? To se vám vyplatí za těch 30 SMDček na den v případě, že budete pobírat zase ten work bonus. Jo? Takže si pronajmete baráček, tak hodinu předtím, než půjdete do práce, tak 5 minut předtím, než jdete pracovat, si koupíte to víno a můžu vám garantovat, že dostanete nějakých 60 tady v tom městě, v tom San Marínu, $60 za pracovní bonus plus ještě za tu práci, co vykonáte. Jo? Takže vám to může hodit nějakých 65 SMDček prostě na ruku a za to máte jeden gold, což je docela pěkný za jeden den, prostě jeden gold. No, v tuhleto chvíli by to bylo ode mě všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat lajčík. Pokud se vám video nelíbilo, napište do komentářů, co bych mohl zlepšit. Pokud chcete poradit, neváhejte a napište mi, co mám tady zlepšit na tom, nebo co vás zajímá konkrétně. A já se budu těšit u dalšího videa, mějte se zatím krásně a zase u toho dalšího videa. Ahoj!